Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se nebudeme zabývat marketingem, ale filozofií úspěchu. Než z tohohle videa ale odkliknete někam pryč, dovolte mi vysvětlit, proč je toto video důležité. Za svůj život jsem koučovala něco přes 100 klientů. Většina z nich byly samozřejmě podnikatelé, protože učím prodej na Instagramu. Když jsem si teďka v prosinci dala od koučování asi na měsíc volno, začala jsem si všímat nějakých spojitostí mezi mnou, mými klienty a jednou zvláštní zkušeností. Ať ale neprobírám osudy mých klientů, které bych ráda nechala v anonymitě, podívejme se raději na můj osobní příběh. Když jsem před více než 2 lety začala podnikat online, tak jak mě tady vidíte na YouTube nebo třeba na Instagramu, měla jsem několik cílů. Mezi tyto cíle patřilo například získat 10 000 sledujících na Instagramu a vydělávat 100 000 korun měsíčně. To se mi povedlo před cca 5,5 roku. Co je pro mě ale na splnění těchto 2 cílů úplně fascinující, je to, že se vlastně nic extra nezměnilo. Tím samozřejmě nemyslím svoji finanční situaci. Samozřejmě je hezké neustále nemyslet na to, jestli budu mít příští měsíc na to jít do restaurace nebo třeba udělat velký nákup. Také je hezké mít nějaké uznání v oboru od ostatních marketáků třeba, ale i od klientů nebo klidně sledujících na YouTube nebo na Instagramu, kteří mi děkují za to, že jsem jim pomohla rozjet jejich podnikání online. Externí okolnosti se teda samozřejmě změnily, ale nezměnily se pro mě interně. Kromě momentu, kde se mi povedlo těchto cílů dosáhnout, to znamená těch 5 minut čisté euforie, se nic extra nezměnilo, co se týká mě jakožto osoby. Jsem stále stejný člověk se stejnými charakteristikami a se stejnými emocemi. To všechno, co mě tížilo dříve, je tady pořád. Například imposter syndrom, to znamená pocit, že jsem podvodník a že jednou eventuálně všichni přijdou na to, že vlastně žádný marketing neumím, i když to samozřejmě není pravda. Nebo to, že veškerou svoji lidskou hodnotu zakládám na tom, jak moc úspěšná jsem ve své kariéře. To se s nějakým postupným úspěchem v podstatě začalo ještě více zhoršovat. No a nakonec je tady neustálý stres z peněz. Ano, ačkoliv jsem začala vydělávat mnohonásobně víc, tak jsem z peněz vystresovaná úplně stejně, jako když jsem vydělávala 8 000 měsíčně. Co se tím ale snažím říct? Jaká je teda moje pointa? Je to jednoduché. Chci vám jenom říct, že pokud máte stanovené nějaké cíle, tak nepočítejte s tím, že jakmile jich dosáhnete, se pro vás něco, cokoliv změní. Tím myslím, že se samozřejmě změní vaše externí okolnosti, ale vy sami třeba možná nebudete o moc šťastnější. Jasně, možná budete mít chvíli radost, možná to bude fakt čirá euforie, jako to bylo u mě, ale to je všechno. Pamatujete si na svoje, dejme tomu 13-leté já? Na toho kluka nebo holku, kteří měli určité povahové vady nebo například nějaké zlé negativní myšlenky? Možná jste byli žárliví, možná jste byli egoističtí, možná jste měli nezdravě nízké sebevědomí. Ať už bylo vaše 13-leté já jakékoliv, pokud jste od těchto 13 let na sobě nějakým způsobem vnitřně nepracovali, tak si tenhle uzlíček negativních emocí a stresu ponesete sebou po celou svou kariéru, ať uspějete v čemkoliv. Je jedno, jestli vyděláváte 5 000 nebo 500 000 měsíčně. Je jedno, jestli máte skvělého věrného partnera. A je jedno, jestli máte desítky tisíc sledujících. Pokud jste se svoje niterní problémy rozhodli řešit skrze externí věci, jako třeba úspěch nebo získání atraktivního partnera, abyste nebyli sami, nic jste vlastně nevyřešili. Jakmile opojení z vašeho úspěchu tak trochu vyprchá a vy budete sami sedět se sebou a se svými myšlenkami na nějakou další chvilku, vaše negativní já se opět chopí otěží a vy se nebudete cítit o nic líp než v těch 13. K natočení tohohle videa mě mimochodem inspirovali Better Ideas a Cole Hastings, na jejichž videa odkážu někde dole v popisku. Protože se tyhle 2 pánové, na které dole odkazuju, cítili úplně stejně, jako se cítím momentálně já, došlo mi, že nejde o nějaký unikátní pocit a že je to vlastně i něco, co jsem vypozorovala u některých svých úspěšnějších klientů. Je hrozně legrační, jak se všichni prostě honíme za nějakou externí validací, aby jsme byli šťastní a přitom ta práce, kterou musíme udělat, vzniká někde vevnitř. Až budu mít 10 000 sledujících, tak budu šťastná. Až budu mít úspěšný e-shop, tak budu šťastná. Nebo až budu mít atraktivního partnera, tak se budu cítit šťastně. Ve skutečnosti je ale odpověď v nás samotných. Pokud si v sobě nevyřešíte všechny tyhle niterní problémy a nepozabíjete všechny svoje démony, tak si tenhle uzlíček neštěstí, negativních emocí, stresu, úzkosti, cokoliv ve svém nitru vlastně máte, budete nosit sebou až někam do hrobu. Dobrá, to byl možná trošku depresivní úvod. Pojďme si ale říct, co s tím teda můžete dělat.
Než se do toho ale pustíme, poprosím vás jako ostatně vždycky o like tohohle videa. Uspokojíme totiž tak tajemné bohy YouTube algoritmu a tyhle videa tak uvidí více lidí. Takže předem díky moc. Jak se tedy zbavit veškeré vaší nespokojenosti v životě, když úspěch není řešení? Předem upozorňuji, že nejsem terapeutka, specialistka na lidskou psychologii ani na osobní rozvoj. Jen se neustále učím a snažím se svůj život zlepšovat jak po nějaké niterní stránce, osobně rozvojové stránce nebo stránce biznisové, a proto s vámi sdílím to, co pro mě osobně funguje. První věc, která mi ve spojení s touhle nějakou neustálou nespokojeností v životě došla a kterou vám můžu předat, je tahle. Přestaňte svoji hodnotu zakládat na externích faktorech. Na své kariéře, na svých vztazích nebo na svém úspěchu. Jak řekl Epiktetos, esencí filozofie je skutečnost, že by člověk měl žít tak, aby jeho spokojenost závisela na co nejméně externích vlivech. Co tedy ovlivnit můžeme? No logicky pouze to, co externí není, a to je naše nitro. Druhým bodem je založte svou spokojenost na svém charakteru, na člověku, jakým jste. Jak řekl Musonius Rufus, získej respekt všech tím, že nejdřív začneš respektovat sám sebe. Aby tenhle krok fungoval, budete se ale muset sami stát člověkem, který je hoden vašeho vlastního respektu. Stanovte si, kdo takový člověk je, a skutečně se jim staňte. Jak řekl Marcus Aurelius, přestaň diskutovat o tom, jak by měl vypadat dobrý člověk, prostě jim buď. Nebo ještě lépe, rozhodni se, kým chceš být, a zůstaň takový, ať už jsi sám nebo ve společnosti. Pokud nevíte, kdo takováhle osobnost hodná vašeho respektu je a jak se touto osobou můžete stát, zkusím vám napovědět. Myslíte si, že pokud každý den odkládáte svoje povinnosti, budete sami sebe respektovat? Budete sami sebe respektovat, pokud někoho neustále v jeho nepřítomnosti pomlouváte? Pokud někomu neustále něco závidíte? Budete večer uléhat s klidnou hlavou a bez starostí, pokud budete vědět, že jste ve svém dni nejednali čestně a poctivě? Jak říká opět Marcus Aurelius, prostě dělej to, co je morálně správné. Nic ostatního není podstatné. Dejme tomu, že teda vezmete život do svých rukou, že začnete jednat správně a poctivě. Že každý den uděláte vše, co jste sami sobě slíbili, protože to je ten nejdůležitější slib, který můžete udělat. Ne vůči ostatním lidem, ale vůči sobě. Ať už jde o vstávání, cvičení nebo jakékoliv vaše pracovní nebo osobní závazky. Co dál? Trojka je, potřebujete misi. Jak říká můj oblíbený autor Jordan Peterson, smyslem života je nalézt to největší břemeno, které dokážeš unést, a vzít ho na ramena. Co to znamená vzhledem k tomu, že jsme si řekli, že byste svou hodnotu neměli asi zakládat na něčem externím, jako je váš kariérní úspěch? No, smyslem života by asi určitě nemělo být získat 10 000 sledujících na Instagramu, na YouTube nebo kdekoliv jinde, nebo vydělat velký ranec peněz. Jsou to sice hezké osobní cíle, ale není to nic, co by vám přineslo tu dlouhodobou a opravdu upřímnou satisfakci s vaším vlastním životem. Jaký úkol teda něco takového dokáže? No, třeba pomáhání ostatním lidem. Darujte třeba 10% svojí výplaty na nějaké dobročinné účely. Běžte dělat společnost seniorům bez rodin. Nebo vyřešte otázku hladomoru. Teď si dělám samozřejmě legraci, váš úkol nemusí být nijak megalomanský. Životní mise může být prostě pro každého trošku jiná. Někdo najde třeba lék na rakovinu a to je samozřejmě skvělé. Někdo jiný se třeba stane psychoterapeutem a bude lidem pomáhat s jejich vlastním mentálním zdravím. Někdo věnuje třeba jenom část jídla ze své kavárny lidem, kteří mají hlad a kteří to skutečně potřebují. Je jedno, jakou životní misi si zvolíte. Je ale důležité, aby byla o něco větší než vy, a taky nesmí být jenom o vás. Čtvrtým bodem je, ovládněte svou mysl. Jak říká opět Marcus Aurelius, to, nad čím přemýšlíš, určuje kvalitu tvé mysli. Tvá duše na sebe bere barvu tvých myšlenek. Nebo můžeš ovládat svou mysl, ne okolní události. Uvědom si to a najdeš sílu. Tenhle bod je něco, co ještě rozhodně nemám zmáknuté. Stoická filozofie, ke které Marcus Aurelius spadá, v podstatě říká to, že bychom se neměli nechat vykolejit tím, co dělají ostatní lidé. Naše mysl by měla zůstat neměnná a neutrální, nehledě na to, co se nám přihodí. Jak praví Epiktetos, pokud tě někdo úspěšně vyprovokuje, uvědom si, že jsi komplicem v této provokaci. Ačkoliv je tahle představa ovládání své vlastní mysli hezká, rozhodně ještě sama neumím uvést do praxe. Každý den se rozčílím nad něčím, co udělal někdo jiný, nebo jak mi někdo ublížil.
Možná mě někdo jenom prach prostě urazil na TikToku, a nebo třeba někdo, komu jsem zadala nějaký úkol, ten úkol nesplnil, nebo ho nesplnil na té úrovni, kterou bych si já sama představovala. Každopádně odpovědí asi rozhodně není vztek, ten je nám k ničemu. Pokud situace jde vyřešit, měla bych ji asi logicky vyřešit. Pokud ale vyřešit nejde, měla bych ji pustit z hlavy, protože tyhle negativní myšlenky neubližují nikomu jinému než mě samotné. To samé platí o strachování se nad budoucností, což je osobně moje specialita. I když se mi několik měsíců po sobě vede úplně skvěle, mám neustálý strach o to, že se něco rozpadne. Že přijdu o vše, co jsem vybudovala, že nebudu mít peníze, že moji klienti a sledující nebudou už spokojení s obsahem a s věcma, který pro ně dělám. Tohle všechno jsou ale neužitečné a destruktivní představy. Jak říká opět Marcus Aurelius, dnes jsem unikl úzkosti, nebo spíš zahodil jsem ji, protože byla uvnitř mě samého, v mých vlastních představách, ne mimo ně. Znám ve svém životě v podstatě jenom tři typy lidí. Ty, kteří žijí ve své minulosti, neustále se zabývají nějakými minulými pochybeními, ať vlastními nebo pochybeními jiných lidí, nějakými traumaty a křivdami. Potom ty, kteří žijí v přítomnosti. Lidi, kteří si neuvěřitelně dokáží užívat přítomný okamžik a kterým logicky velmi závidím. Nevýhodou lidí, kteří žijí v přítomnosti, je potom samozřejmě to, že nemyslí do budoucna a tím pádem si třeba nenašetří žádné peníze a mohou se dostat do nějakých problémů. Ale světe divce, všichni lidi, který znám a který spadají do téhle kategorie, se z každého problému vždycky dostanou. Prostě daný problém vyřeší ve chvíli, kdy nastane a nestresují se jim několik měsíců dopředu tak, jako to dělám například já. Já totiž spadám do třetí kategorie a to jsou lidé, kteří žijí v budoucnosti. Ať už je léto, ať už vydělám 500 tisíc měsíčně, ať už jedu na dovolenou. Lidé jako jsem já se prostě neustále strachují o to, co může nastat v budoucnosti, anebo se na něco v budoucnosti těší, nikdy ale nežijí v přítomnosti. A to taky není vůbec zdravé. Za nejzdravější samozřejmě považuji to, poučit se ze své minulosti, žít v přítomném okamžiku a maličko plánovat do budoucna, ale ne příliš. A to je taky mentalita, kterou se ve své hlavě poslední dobou docela pokouším kultivovat, ačkoliv mi to někdy nejde. Což mě přivádí k poslednímu bodu. Pátým bodem je, nejkrásnější je cesta, ne destinace. Občas si vzpomínám na doby, kdy jsem ve svém podnikání vůbec nic nevydělávala. Jenom jsem zkoušela to, co funguje a co ne. Přidávala jsem příspěvky, které mě bavilo tvořit, protože jsem ještě nic neuměla a tak jsem se musela neustále něčemu novému naučit. Ať už šlo o nějaké grafické programy nebo o programy na stříhání videí, prostě cokoliv. Moje pozornost v téhle době nebyla roztříštěná mezi všechny moje klienty, mezi soukromé zprávy na Instagramu a všechny ostatní vlivy. Dělala jsem jenom obsah, který mě skutečně bavilo tvořit a byla jsem neustále ve stavu flow. Ve stavu, kde vám jde všechno od ruky a cítíte se hrozně příjemně a neustále naplněně. To je to nadšení začátečníka, které už prostě nedokážu tolik replikovat. Už jsem ušla příliš dalekou cestu. A je mi jasné, že jakmile bude mít třeba tenhle kanál 100 000 odběratelů tady na YouTube, tak budu cítit nostalgii pro tento moment, kde natáčím tohle konkrétní video. Pro dnešek. Jak říká Freud, jednoho dne zpětně ti ty roky usilování budou připadat jako ty nejkrásnější. A je to skutečně tak. Nevím, v jaké fázi vašeho života se nacházíte, ale věřím, že rozhodně nejste na konci své cesty. Možná jste frustrovaní tím, že ještě nejste v cíli. Možná nemáte peníze. Možná vám nic nevychází. Co vám ale mohu prozradit, je to, že cesta k úspěchu je to nejhezčí, ne cílová destinace. Není náhoda, že všichni nesnáší bohaté lidi, ale všichni milují příběhy o tom, jak vznikl nějaký self-made milionář. Někdo, kdo začal úplně s ničím, ale roky něco budoval, vložil do toho spoustu tvrdé práce a nakonec sklidil nějaké ovoce. Vím, že pokud zrovna teď nejste v nějaké ideální situaci, je to asi něco, co je poměrně těžké si představit. Ale věřte tomu, že je velká šance, že se za dneškem jednou otočíte s hořkosladkou nostalgií. A tak to má být. Úspěch je fajn, ale není to všechno. Vaše spokojenost jednoduše pramení z vás samotných. Doufám, že se vám tohle video líbilo, i když není o marketingu a je jenom o tématu, které je mně osobně momentálně blízké. Pokud se chcete jako jedni z prvních dozvědět, kdy vyjde můj kurz prodeje na Instagramu, napište mi zprávu, taky na Instagramu. Můj Instagram je www.instagram.com/jaknareklamoasítě, psáno samozřejmě dohromady. Odkaz najdete taky dole v popisku tohoto videa. Pokud mi napíšete včas, budete do kurzu moci vstoupit za zvýhodněnou cenu.
A kdo ví, pokud se na tohle video nedíváte hned v moment, kdy jsem ho vypustila, ale třeba o několik týdnů nebo měsíců později, možná už je kurz dávno venku. Tak se nezapomeňte taky podívat do popisku, aby vám případně neunikl. Pokud se vám tohle video líbilo, poprosím vás také o like, o komentář o tom, o čem by třeba mělo být nějaké video příští a hlavně o odběr, aby vám neuniklo žádné další video. Tak zatím ahoj!